vítáme vás tady s Olim. No. A budeme tady dělat recenzi na tenhle server PvP Craft, možná vám dám i IP do popisku videa. Ale nevím, jestli abyste mi tu nehráli, tak já nic mi to nedělali. Je to hlavně o PvPčku, takže kam půjdem? Ty si tu vyznáš než já. Takže asi půjdeme do arény a budeme dělat... Jasně, jaký je tam var? Nebo... Počkej, tam není var. Tam musíš dojít. A jo, vlastně musíte jít, to je hlavně o spawnech. Ale je to poblíž spawnu, takže... A teď jsem se strašně lagnul a odpojil jsem se. Jo, takže tady Oli mu to spadlo, no takže vám to tady ukážu, já jsem tady byl pečený, nejsem tu vlastně právě pečený, protože nejsem úplně novej. Je to celkem dobrý vždycky, když sem vkročíte, tak dostanete tohleto, luk, počkat, no, to mi nejde, spawn, mám zatím jenom luk, jo, tamhle je můj nepřítel. Za koho hraješ? Za červený? Ne, za modrý, jo za modrý, no, tak ten je se mnou. A omlouváme se za lety, jo? Jo, no, dobrý, já jsem teď spadl do takové studničky, no. To je bezvadný, dobrý, vyskočil jsem. Ale počkej, já si dívám do chatu, až tě někdo zabije, tak to poznám. Tady bych řekl, že... Nevím jestli... Tu jsou TNT a možná už jsou vybouchané, no, nevím. Se podívej, X-Ram. Mít ho ještě, co? Ty nemáš jaký už? Ne, já jakoby tady, když to řekl, no prostě... Jako měl jsem to, no, ale teď už to nemám, protože... Ukážu ti překvapení, Protože hraju Technic Pack od Nargona a doufám, když se dá mi návod ke stažení, já si to budu dělat i let's play. Wow, Oli, sakra jo, ty jsi se mnou, ty máš tak. Teda ty máš mnohem lepší mužku než já. Jo, sej mi ho! Další bastard, ty vole, tady mají snad flyhacky tamhle ten na tý zvíte, ale nevím co dělá z bedroku. Oni tady mají strašný enchanty, oni ti dají... Tady ten server je hlavně o PvP, takže tady se připravte na bojování a na tohle, takže... Tady k tomuhle můžu říct jenom Spartacus byl z něj, jenom jeden kus. No, zatím! Po mě ještě dá? Jo, dobrý, dal jsem ho. No, tak počkej, já se vezmu jenom zbraně. Slaninku 22 jsem sejmul, když se vám totiž zobrazuje v chatu. Počkej, já ještě uvidím. Jo, tady se... On mě někdo zabil. Jo, tak teď ještě uvidím. Jo, dobře si ho sundal. Já zabiju tohle Lodra, nebo jak se jmenuje. Takže ty jsi červenej? Jo. Ne, takže já se asi brzo setnu k tobě. New Scout s vedem 3-5 oproti červenu. Jo, tak já tady zapnu náš úplně festovní kulomet. Takhle, co to? Rozsypu. Dali mě zabili. Takže já začnu střílet. No, tak nebudu střílet? Potřebuji nějaký rychlý uzdravovač nebo něco takového. Jo, už mám tam horší základny. Jo, ne, tak to nebylo já, cože to je ode mě. Půjdu kosit se zhora, ono je teda moc. Už to lítá, ale já to nějak nepocítím. No, takže ještě máš tady něco, co bys nám ukázal, jinak to si ukončím, protože byste tu běhali celý dotaz. No ne, ale jako můžete si tady zakládat frakce a takhle prostě. Frakce, jako myslíš něco jako gangy? Jo. To určitě stojí za vyzkoušení, tenhle server může jedině zbratit. Ne, na tomhle serveru moc nehraju, ale asi brzo začnu, takže pokud byste chtěli můj server, tak je tam production, ale ten vám ještě dám. Takže počkej, já chci být ale s tebou. A naše Skype dáme pod video. No, jestli se mi bude chtít. Takže koupím 32 dia teď, tak to je výborný. Od koho? Na Com Production? Nebo kde? Ne. Ty jsi červený? Já jsem červený, připoj se za nás, ale já se rychle... No jsem právě už připojený za vás, no teď mě sejmuli. Já se nebo počkej, nebo ne. Aldo... Za tebou. Jo, tak máš šípy. Jo, mám nějaký šípy. Pojď mi Luka šípy, já ti hodím meč. Všechny ale.
No tak naval meč, ale já chci pak něco si nepodvádět. Jo, už mám meč, takže ti hodím i ty ostatní. Hej. Jo, aha, ten je s náma, takže na ještě ty 3. No, dělej. A meč, to rychle. Padáme rychle. Dej mi hej, Oldo, dej mi luk. Luk mi dej. Jo, tak pojď sem ty vole. Modrý jde na tebe. Já ho jdu zabít. Já nevím, ale na tomhle se mu nějak vymyčela, nebo buguje spíš, no, ale není tady stejný než střeše. A kde seš? Tady seš. Natáčíš? Jo, pořád natáčím, takže už to asi střihnu. Takže já se s váma loučím, tady Oli se s váma taky loučí. Čau. V podstatě konec, takže čau, u dalšího videa. Jo, ještě krátký střih, zapomněl jsem na hodnocení, takže 9 z 10 tomuhle serveru. Dlouho tu trvají porty a není tu moc volný přírody, to je všechno, co je mínus a plusy už jsem vám tak nějak řekl. Tak čau.